Takže čau lidi, já vás vítám u prvního videa na tomto kanále a chci vám říct, že vlastně na tomto kanále budou spíš jenom hry, než nějaký ty viny a nějaký ty vlogy a tohle. To možná taky časem, ale chci se spíš teď soustředit na tvorbu her, převážně asi SF. A taky jsem uvažoval o LOLku, jestli někteří znáte, nebo určitě znáte, a vlastně o tým LOLku jsem taky přemýšlel, jenže jelikož teď jsem vlastně se jakoby narychlo jakoby rozhodl, že začnu natáčet, protože jak si teď v poslední době se to v našem cechu právě, že na SF se to tak si rozdělo, kde to všetci bylo, vy sdílíte mě, jakoby prosím, začal jsem točit a tohle tak jsem si řekl, že to taky zkusím a pokud by se mě to dařilo, tak bych vlastně pokračoval. Tohle zatím bude jenom jakoby, kdybych měl prostě čas, tak bych točil, jakoby, kdyby se to prostě nějak uchytlo, tak bych točil pravidelně, ale kdyby to nějak jakoby šlo, jakoby vím, že do začátku to asi nebude nic moc, protože vlastně to mám teď jakoby já i nově, vlastně natáčím před Camtasia Studio a vlastně vůbec nevím, jak to bude, takže to by bylo asi tak všechno na ten úvod a vlastně přesuneme se hned jakoby k prvnímu dílu ze Shakes and Fidget. A vlastně zbytek se dovíte jakoby za chvilku, takže zatím čau. Takže jsem zpět a vlastně hraju teď to SF, jsem na vlastně mezinárodním světě 7, jede to myslím, že od minulého pátku, jo. A vlastně s kamarádem jsme si řekli, že si založíme ještě jednu postavu, jakoby asi do videí, jakoby teď úplně novou, je to vlastně mák, je to teď 4, říkám nově založená. Mám tady ještě vlastně na té 7 jakoby hlavní postavu, jo, takže to až za chvilku. Vlastně tady si rovnou protočíme. Mě zajímalo, co nám tam do prdele připojí. Protočíme si. Něco na začátek, no, slává se. Houbičky, ne. No, tak to nevadí, mám 2, protože je ven, takže to je v pohodě. Takže to si asi no, vezmeme si tohle, to máš inteligence, tady, jo. Tady ta posada, to tam je hlavní, mám tady 220 houbiček, nějaký 473, nějakých 11 jsem dal do cechu, tak do cechu jsem toho moc nedal. Mám tady ještě 3 křídle nějaký, jeden na sobě, elíky, to se mi už udělalo škoda, se odkliknu, vrátím se na tomu zpátky, a tady taky vezmu, proč ne, tak, jo. Takže mám tady vlastně elíky nějak do 27.3., tak je 12. a tady 24. Grifa ještě teď mám, album 32, staty, jak vidíte, celkem v pohodě, věci taky celkem ujdou, akorát co bych chtěl změnit, tak jsou, no, dneska jsem dal bossa, jakoby v tím prvním pozemku, takže první pozemku mám za sebou, tam taky ukážu to, co bych chtěl změnit. To už je velmi starý epic, jo, to už je katastrofa. No, jakoby tady věci celkem v pohodě. Zbrojku mám, touhu, já jsem 300 touhy mám odjetý, teď jedu ještě hospodu na 8 hodin do 10 to mám. Je pozemka, první hotový, druhého jsem 8. a u 3. jsem 5. Tým slávy jsem 382 jsem to strašně propadl. Jsem byl, než jsem, vlastně, když jsem dodělal touhu, to jsem
scházel, tak jsem byl 308. Jo, a pokud byste chtěli někdo k nám do cechu, máme úplně libet cech, úplně vážně luxusní, vede nám to tady fakt výborný, jakoby velitel nebo vůdce, nebo nevím, jak to mám pojmenovat, hráč Gesly, vážně úplně výborný, když rozumí tomu, album má strašně dobrý 64, prostě věci, všechno, to je úplně výborné, něco padlo, to mám mnohem lepší než já. On byl vlastně menší level než já, jednu chvilku, a teď mě to strašně moc větší levelu předehnal, že mám větší album, no. Jo, a prosím vám, tady vede úplně luxusně, prostě, teď máme 42 instruktora, takže kdybyste k nám chtěli, tak určitě napište. Vlastně máme to, co to tady máme. Jo, začarovaný kruh, kdyby se tady někdo ptal, tak je to začarovaný kruh. Goldy tady mám 56, XP 84, a jak máme vstupný je 40 hu. Ještě ráno to bylo nějakých 20, ale hodně lidí se nám semka celkem hrne, takže jako takže to se to muselo trošku zdražit. Level 35 plus, takže pokud byste k nám chtěli jít, tak musíte mít 35 level plus. K tomu byste museli jet 10 piv denně a Grifa a 40 hudný a album 25 plus. Takže kdybyste k nám chtěli, tak rozhodně pište hráči Gesly, a nebo i klidně mě, to je jedno, jmenuji se tady Frogísek, to je jakoby moje hlavní jakoby postava a jakoby moje herní přezdívka. A vlastně to by bylo v téhle postavě všechno. Určitě se s touhle postavou nevidíte naposledy, ale vlastně teď se přesuneme tady k mý nový postavě. Tohle je teda má, jmenuje se Instant Rect, teda Get, a právě že kamarád si pojmenoval Instant Rect a je dvojka. Čtyřka, tak nevadí. A jedeme právě že spolu a založíme si společně asi cech Get Rect, takže pokud byste k nám chtěli, anebo byste nás klidně chtěli pozvat, tak určitě do nějakého dobrého cechu, to je šumák. A vlastně co teď máme, takže tady inteligence, no tady k tomuhle účtu nemám ani prakticky co povídat, protože je to nový účet, takže asi tak, ale asi si ty rukavky, no jedna houba, tady nevyplatí. Si to nechám, protože když je ten víkend, nebudu zbytečně utrácet houby, nešetřím, protože na tuhle postavu asi houby dobývat nebudu, tady například už je 220 a tady mám 3, a mám už tady taky Grifa, no a tady spůjka se mi zatím pěkně dodělala, no super, je tady nejvíce tak, dáme si arenu pěkně. Jak dvojka, ať neutočíme na jedničky. Super, 41, co to je? Stříbro, nebo takovýho. Vyžíkají na ty goldy. Rukavky. Tak. Je nás to. Jsem se celkem posunul na to, že jsem byl nějak 140 000. Takhle. Ale to se nedohledám. Prostě vemte, že tady prostě je strašně moc lidí a já jsem tady prostě teď na téhle postavě jsem si jiný slavil 300 něco. To je fakt první účet, co vlastně se mi takhle daří. Jsem za to strašně rád a vlastně, co bych ještě tak tomu řekl. No, už dáme tady kousek a ani vůbec nevím, jak vlastně dlouho už natáčím. Se podívám. 9 minut. Jo, no vlastně asi bych to... Chtěl bych jakoby točit videjka tak kolem 15 minut, ale nevím jakoby, jak by mě to vycházelo a vlastně jakoby všechno, jak by se to k sobě sešlo, vůbec nevím.
A vlastně to bych, na to jsme se ještě tak mohli podívat. No. Tady kde vidět, že se tady trošku protáčel chlapec. To trošku vyšlo, no. Jo, a vlastně on má taky svoji hlavní postavu. Je to vlastně, on taky natáčí na YouTubeko. Je na tom YouTube, na té YouTube stejně mnohem díl než já. Já jsem tam možná od dneška, pokud to vlastně dám na YouTubeko, takže jako pokud se to dozvíte, tak to asi tam bude, a pokud ne, tak se to ani nedozvíte. A vlastně jeho hlavní postava se jmenuje Stanley TV. Jeho channel najdete, doufám, pokud to tam nějak dám a nezapomenu, tak v popisku videa má nějakých 626 odběratel, nevím, nebo 800 nebo 600, teď nevím. Je o něco horší, je to Mac 23, jakoby 23 je. Ach jo, co jsem zase udělal. 23 alba, no zrovna to se mu jaksi moc nevede, ale jakoby epiky má celkem, myslím, že v pohodě. Ale kvůli téhle postavě tady nejsme, jsme tady kvůli našemu instant getu, nebo jak bych to měl číst, ani sám nevím. To je celkem divný, já něco založím, ani nevím, jak se to čte, no tak to je časem šikne. Šikne. Bože, už ani nevím, co mám říkat. To zase asi nasadím. No. Ne, prodám. Tak. Kaž. Ne. Tak, pěkně. A co bych ještě vám tady tak tomu pověděl? Možná bychom se mohli protočit. Jo, to já ne, já už to udělám asi až v 10. Takže vlastně já se vám asi ozvu až za chvilku, až tady trošku nějak postoupím, našetřím si trošku goldy, vylepším status a vlastně já se vám nějak ozvu, až to budu mít našetřený, dám trošku větší level. Takže zatím ahoj a vlastně za chvilku. Takže jsem zpět a vlastně už jsem tady něco teda pokročil, a tady si odkliknu a je, tak to vypadá, mám tady hulku, jsem se vlastně všechno nechal, co jsem teď dělal z hospod, mám tady 27 goldu, 8 level, nějak stopoval jsem to u 5, takže si to přehodím, počkat, já jsem tady 49, teď budu mít 170, jo, to je dobrý. Tady to si určitě taky vyměním, super. Tak, hodíme si arenku. Třeba tebe, super. Tak, protočíme si. Ne. No, super. Taky ne. Výdrž, ne, inteligence. Počkat, to je dobrý. Tak. Ne. No, tak jako. Hele, lepší než nic. Lepší než drátem do oka. Tak ještě jednou. A tak by už jsme něco mohli vybrat. Ach bože. Hehe. Počkat. Jo. Tak asi mám už kandidáta. Tak já to asi beru. Co? Mám to vzít? Nemám to vzít. Počkat, za kolik že to je? 3, já to beru. Je v pohodě, teď mě ty houby nezabijou. Tak. Hospodu už neprotočím, jak si. Hop. Tak něco do štěstíčka. A vlastně já jsem vám ještě něco chtěl ukázat. Ten účet jede tak týden a půl, jo? A dívejte. Tady prostě borec, ježíš, byť sticha. Tady zase začíná dělat bordel pískomil. Nevím, jestli to bude slyšet, ale je to celkem nepříjemný. Tady prostě borec je
8, vůbec, ale vůbec nemůžu pochopit, jak to prostě udělají. No, taky možná podle toho Alba, no. Prostě, to Brutus. Vím, že když jsem se zaregistroval, tam jsem se držel na prvním místě. Když prostě teď po týdnu a půl furt se drží prakticky na prvním místě. Vím, že dneska taky byl na prvním místě, ale teď už ne. A tady tam jsem, to je prostě, nechápu, jak to dělají. Já jedu prostě 300 touhy každý den, tady na tímhle účtu jedu prostě 300 touhy každý den. Vlastně kromě vlastně toho prvního dnu jsem neudělal ani snad 100, protože jsem se přihlásil strašně pozdě. A tak to je jedno. A to by bylo asi pro toto video jakoby všechno. Chci vám poděkovat, že jste se aspoň podívali na tohle video. Vlastně jakoby budu asi natáčet další videa. Zkusím vlastně, jaký bude ohlas na tohle video a podle toho se vám taky ozvu. Takže možná u příštího dílu. Čau.